otevře. Pičo, držu a... Pičo, ten skrve. Jo, pojeb se třeba. Kurva, kurva popelnice. Ty vole. Dej tu popelnici prostě do hajzlu už. Jo, sorry, dám jí. Do prostě si převést. Sráč. Ty jsi kokot. Uní, pičo. Sorry, letím. Kurva. Jo, ty vole, tak pičo, uní ti říkám, vole, ještě jenom mi tam vlezeš. Sorry. To se, koukně se, jsi kokot. Držu. Kde je kokot? Pičo, kámo. Tam to prostě přerazí. Pičo, to je těžké jako kokot. Ty vole, to je debil. Tak na to koukám. Jako neříkám nic, ale mohl bys jít do piče přijet. Jo, já se ještě kouknu. Dělej, kurva. Jedu. Dělej. Jsi tady. A ty jsi kokot, kam to dám? No to je jedno. Skládám Tetris. Pičo, to bude Tetris. Ještě pojďme po svou skříň, prosím tě. Jo, já ti tam zatlačím do prdele. Babička, ne, to beru já. Dobrý. Jo. No. To je dobrý. Já si myslím, že jsme to udělali dobře, ne? Jo. Počkej. Jak já se tam dostanu? O kurva. No ty vole, ty jsi kakot. No, tak. Ty jsi debil, jsem ti říkal, že to neděláš. No, to byla tvoje chyba, vole. Ale pičo, máš moc to. No. Babička přežila. Tu dám. Díkám do prdele. Co třeba? A ona ještě žije. Já jí dám sem. No. Kámo, co vaří? Já... No ne! A je to, vole. A babička nežije. Tu prdele také ji vyhodí. No a teď ti to pošlu do píči. No, poskládej to tam, vole. Já ti to tam budu házet. Židličku, ne židličku, teklinu. No, ty vole, ty jsi to postavil dobře. Ty vole... Jedem. Ty jsi dobrý. Tak já jedu. Pičo. A ven, vole. Ty vole, tak ty jsi, no ne, vole, já jedu. Au, vole. Pičo, to mi z toho zamotal kulich, vole. Mám být do piči. Nehejbej se. Nehejbej se. No a je to piči. Ty jsi kreter, vole. Víš, já mám v piči. Chcípnu? Jo, chcípnu. Ty vole. Konečně. Jo. Pičo, já nic nevidím. Pamatuj, nevidím. Jsem byl kokot. Do piče. Dobrý. Pičo, mám nápad, uhni, pičo. To je debil. Jsem na piče, ty pičo. Čum na mě, pičo. Ty vole. No. To čumíš jak buzeran, co? No ty vole, jo. A jedu. No, ty běž do piči. A jedu. No. A chci pít. Dík. Běž dovnitř. A tě třeba pojď. Jedu. A pičal, kulirášek spad. To je vůl, ty vole. A to dám sem na světlo. A jedem. Jedu. Budem zabočovat tady trošku doleva, jo? Ne, tady doprava, vole, říkám. Vole. Doprava do píči. Kreten, vole. Ještě jednou mi za to šáš. Jaž tady doprava, jo? Jo, dobře, jedu doleva. Pičo, říkám doprava. Ty jsi kreten, no, jo. A zase se nechcípnu. Dobrý, je v pořádku, ukáž. To je debil. No, jako... Ty vole, pičo, takový nápad, ty vole. No, co, kdybychom to tady stavím, vole. Kdybychom to použili, jako jsme to dali sem. Jste takové to mohl? Pojď už. Mám nápad, čím to ty kokot? No tak to mi ukaž. Nastav si to, jak to potřebuješ. Takhle. Tak jeden. Hlavně ať to nedrncá, prosím tě. Jasně, pojedem přes kameny, jo, nebo. Jedu. Pičo! Chcípnul, jo. Chcípnul? Pičo, moje prdel, vole, moje zájek, tak ty jsi ten největší krpl, co jsem kdy viděl, vole. Proč ti to napadlo? Ach jo, ty vole, to je řidič, pičo. Oh no. Tak, a zrcadlo v piči, nemáš lepidlo? To je, jako, nenosím po kapsách. Sem to nedám. Pičo, to už asi jako neslepím úplně. Já jsem udělal okýnko. Ty pič, no tak magnifik, uhni pičo, jedem. Celý. No, jedu. Že se mi to kurva kvůli hrášek. Pičo, kolikrát se ti to ještě povede, ty kretén, debilní chůre. Jedu piči, jedu. Wow. Tohle přemýšlel jsem. A nevidím nic. To je vůl, kurva. Pičo, jsi teplej? Čumíš jak pytel, vole. Hoveno, vole. Kurva. Mám nápad, uhni pičo.
Co když teď tu fidláme, vole? Podej mi kolečko. Pičo, poslouchal jsi mě, ty vole. Držu. No. No, to je jedno. Není to naše. Je to. Tady máš to kolo, a se do prdele. Tady máš ještě jedno, kdyby si ti tam vešlo. Dík. Hřebíček tam dáme do rakvičky až zle. Jeden druhý pěkně. Já to tady mezi tím zametu. Ne, nezametu. Čím jak ti jezdí rakev, ty kreténe, rakev na No kolech. to doufám, že tím přejdu. Hřebíček, no ty máš už hřebíčku v rakvici, ty kokot. Ještě tě přivážu, aby jsme tě potom mohli začít táhnout, předtím No neponesou v já ruce to jako tam každý dám. jiný, ne, ty Piče, kokote. jako čím to tam chceš přivázat, to máš v prdeli pro vás? Prosím tě, uhni piču, čum na mě. Tady takhle lodní provázek jsem si učil. Jo, tak si to vytáh, ale dobrý. To mám v kalotách, aby mi nepadaly, jo, tak pozor. Mě pojď. Já to dám víc sem. Po. Já. Sundám si čepic, ať mi už nespadne. Ty jsi takovej kretén, ty vole, to svět neviděl. Proč? Se podívej nahoru, vole. A nebe. Jo, aha, ty jsi kretén, dík. Jo, no vzadu to je, dobré. Jo, aha. No. Tak Prosím tě, babička, mám pičina, tady máš, vole. Já to stejně babičko už je v nebudu. koši. Tak, Jo. no je dobré, ne? Tady. Jo, jedu. Já to budu kontrolovat, jestli je všechno v pořádku, jo. Chápu. Pičo, to je chata. To bych fakt nechtěl bydlet, vole. Tady pojedem doleva za tou chatou, jo. Jasně. To byla pravá, ty kokote. Sorry, já jsem nebyl. Potom tam přizastav, já vyndám klíče a odemknu tu branku, jo, ty vole. Jasně. Tak, Tak, to otevří. tak, mám klíč, vole. Jo, aha, sorry. Tak, Já to otevřu tu druhou. no, Dobré. Aby se pojebat. Děkuji, pane. ať do piče. Já Tak ti jo. budu navigovat dopředu. A teď to rozrazím. Dopředu. Jo, dobře. Sorry. Pičo, přidej. Pičo, já ti pomůžu, ty koko, tady byl ní. Ty vole, šlapu na to. Jedu. Ty si chcípnu? Ty vole, chcípnu. Jo, jak babička. Ne, vole. Že má ten čepec. Pičo, tak to je v piči. No, tak to jsme asi dojebali, ty kokotko pojebaný. No, asi jo. Tak to je v piči. Já jdu domů.